Ninja Bell prošel ko mě! Dávej si bacha jo, na Jo, tak něj. Já tě vidím, začkej. On mě neviděl. Ty mango. Já mám strál, já běžím pryč. Můj bože, tam byl Ninja Man. Nazdar, kterého kdy zdraví vás Ryder a já jsem společně se Zedim. Dus. A s Bankilem. Dus. Taky dva pozdravy za sebou. A my si teda zahrajeme společně minihru s názvem Vrah. Já už to točím po třetí za sebou, ty kráso. Ale vydám to nějak, prostě nebude to za sebou. Vydám to prostě nějak random. Tak a vy teda nevíte, o co jde, že jo? Vůbec, kámo, netuším. Kámo, jsem nejlepší parkourista na světě. OK, hele, takže já vám to nějak vysvětlím, jo. Prostě teďka, řekněte mi, co jste. Hráč? Normálně hráč, nejsi vrah. Ne. Já nevím. Takže prostě, buď ti to napíše, že jsi vrah, červeně, anebo nebo modře, no, že to... modře prostě, že jsi kamarád. No. A prostě pokud musíš sebrat 5 emeraldů na zemi, co se randomně spawnujou, a za to budeš mít zbraň, až jich sebereš 5. A musíš poznat, kdo je tady vrah, je tu jeden mezi náma je špatný a prostě je vrah. A když to zjistíš, tak ho můžeš zabít, zabiješ ho na jeden hit prostě. A je blbý tady, že můžeš zabít i vlastní spoluhráče, ale jakoby tím pomůžeš tomu vrahovi, že jo. Takže teďka hlavně musíte sbírat emeraldy a dávat si bacha, aby vás nezabil ten vrah. Protože jeho úkolem je vlastně vyvraždit celý prostě tady ten tým. Prostě tu celou rodinu. No. Ty, mě to pes strašně baví, ty krásu. A je tady úplně brutální tma a nevidím žádný emerald, mám jeden. Já taky ne, já nemám ani jeden. Mám dva. Tak to bylo normální. A už mám tři. A on jakmile někoho zabije a má 5 emeraldů, tak si může switchnout identitu. A poznáte to tak, že on jediný může sprintovat a má v ruce meč, jo? Takže okay. na to si dávejte bacha. Mám emerald první! OK. Musíte vidět můj skin, hoši, já jsem úplně nejlepší. Mě to tu všichni kradou. Ej, fakt si dávejte bacha, jo? Ohlížíte se okolo sebe, protože on může dělat, že je kamarád a pak jenom vytasí meč a čus! Hej, ty vole, teďka jsem se rozjel, kámo, nemám 3 emeraldy už. No, já potřebuji ještě 2, abych měl. Jo, já už mám 4. Kámo, co, jak to dělá? Ne, prosím, ať není vrah. Já už jich mám 5. Já mám 4, dostaneš hou, no. Dostal jsem, mám svůj hou, no. Já mám taky svůj hou. Mám svůj hou, oh, to je červený! Co mám dělat? Ty jsi to zabil? Ne. Ne, tak bacha, on už tam někdo zabíjí. On je červený, já nevím, to ne, nepoznáš podle barvy. Aha. Poznáš podle meče a podle toho, že sprintuje. Kámo, ty běž ode mě! Tenhle se tak divně přibližoval. Hele, tady je tvůj skin, Ryder. Už mám taky svůj hou. Tam je můj skin? Jo. Lol, já mám jaký skin, hej? Já mám nějakou holku. Já taky, kámo, já jsem celý kytičkovaný. Holku? Nice, zabili ho. Nikdo ho zabil. Nějaký FZEEI Girl Gamer zabil. Napíšu GG. Já jsem nestihl napsat GG. Ach jaj, jsem chtěl být cool. No, nevadí. Pojďte si zaskakat parkour spálně, kde je profi parkourista? Já určitě ne. Jo, Ty jsi nejlepší. Ty nevidí, ty jsi svině. Já chci mít váš skin nějaký potom. Ale uděláme to tak, že neříkejte, pokud budete vrah, jo? Aby jsme to nevěděli. Okej. Okay. Jdeme dál, já chci vraždit. Oh my god, tam nemůžu skočit, tam jak je ten slap, tak... Jo, tam... ono to začíná, jako my jsme jako nemusíme klikat znova, jo? No, 20 sekund ještě čekáme. Je a zase nás to nějak rozřadí. Já jsem byl dvakrát vrah, ty kráso, minule, co jsem to točil, tak jsem byl dvakrát vrah. No, ty a povedlo se mi zabít skoro všechny, zbyly dva, hej, a ty mě pak zabili. Na tebe zbyl. Zavolám, kámo, asi nějakou policii. Nějaký policajty. Svat, ty. Na tebe zavolám toho komisaře Rexe. Mě vyčmuchá úplně. Easy peasy. Ouch, nic neříkejte, hoši, jenom řekněte, pokud jste dobrý. Tak ty seš jasnej, kámo, ty seš jasnej vrah. Ne, to úplně, já nejsem vrah, fakt ne. Ty to maskuješ, kámo, teď. Ne, ale mě nezabijte, já jsem hodnej. Tak počkej, já ti jdu do Raidera. Ne, ty zabiješ hodního a pomůžeš vrahovi. Jdu najít ho. Kde seš ty, hej, Bankile? Já jsem někde v uličce tady. Já nevím, jestli vidím stejný jména u vás, nebo prostě jste se úplně celkově proměnili nějak. Já taky nevím, ale já jsem vás ani jednou předtím nepotkal, takže musel jsem měnit jména. Já taky ne. Ano. Sakra, co to je za ty? Za galapágy tady. Jo, hej, to mění jména. Jo? Hoši, já jsem mrtvej. Zabil ti někdo? Jo. Hej, oni ho zabili tak rychle. On zabil mě a on kousek od toho stál ten týpek.
Jaj. A on ho zabil hned. Tak to byla rychlovka, ty krása. Prostě to? On mě bodl ze zádu prostě. Zákeřnej ty jo. Taky asasín. Já jsem vůbec nevnímal, já jsem šel prostě v těch hrobkách, v těch chroptících chýše. A no, jsem se prostě otočil. Ono to zabije, ono to, ti to zabije strašně rychle, prostě na jeden hit, že jo. Ne. A někdy si prostě myslíš, že je to ten vrah a zabiješ ho a přitom zabiješ prostě svýho hráče, hej. Zůstane se. Já tam prostě nevyskočím. Zkuste mi pak popsat nějak váš skin, jaký máte, aby jsme se našli. Aby jsme chodili spolu. OK. Tak jo. Já určitě budu zase holka, hej, já mám prostě na to štěstí. Já taky, já byl dvakrát holka teď. A... Doufám, že budu aspoň nějak sexy. Já bych chtěl být tady ta sexy santička. Dostane ten, co vyhrál parkour? Jsem holka a mám růžový kytky a modrý vlasy. Mám růžový kytky na hlavě. Takže jsem týpek, mám sluchátka a mám taky divný džíny prostě roztrhaný. A mám červený ten. Co? Já nevím, jak se jmenuje. Červený penis? No, to taky. máš skinny jeans, jo? Ano, mám skinny jeans a červené t-shirt. Já jsem mrtvej? Kdo tě zabil? Jak se jmenuje ten týpek, kdo tě zabil? Já nevím, mě někdo bodl, já jsem to nepostřech ani. Jo. Lol, to ty to ani asi, jo, nějaký ninja. Nějaký ninja man. To můžeš spektovat a můžeš nám poradit. No, no, nějaký ninja man. To byl ten, jmenuje se ninja, jo? No, ninja man. Když já tu bloudím, hej, musím najít ninja man. Ale já nemám zbraň, takže on mě zabije, jestli uvidím ninja man. Dobrý ninja man. Jo, mám emerald. Já mám dva. Tak to si týpek, já mám jeden. Ale vůbec nevím, kde se... Oh, ninja man prošel kolem mě! Dávej si bacha. Jo, tak já tě vidím, teďka. On mě neviděl. Je mango. Já mám strál, já běžím pryč. Oh, můj bože, to byl ninja man. Ninja man! On mě zabil. Zabil tě? Jo. Já budu jo, je u tebe, je u tebe. Ne, ninja man! Do prči! Ty kráso, ninja man. Ty kráso, ten jede opak je stealth, ne? Taký ninja. A já jsem ho vůbec neviděl. A jízle jeden. No, já jsem ho viděl, že jo, on prostě byl naproti mě. My jsme se prostě střetli tváří tvář a jsem nic nemohl udělat. Tváří tvář. Prostě to je ten pořád nějaký. Pojď mi tváře, ne, opět. Čus. Bacha, holka. To je blbá. Chudák. Rip, no. Takhle, to je tak, když prostě holka se nachytá na bombónek. Jak mám jít dovnitř, já chci jít za ní, já chci za ninjou. Tak se na ně portni. A jak? Kompasem. Kompas, aha. A jo, kámo, on už jí zabil 7, hej. On si změnil identitu, on se jmenuje Jesse. Jo. Jesse, James, rakeťáci. Pokémoni, ne, já jsem Jesse. James. On se prostě jmenuje, on má i příjmení, on je prostě Gemini. To je takový mafián, Jesse Gemini. Takže tenhle skin jsem měl předtím já. On vlastně pozbírá 5 emeraldů a má tam na výběr, že si může koupit knife, to nevím na co funguje prostě. Jakože fakt nevím. Jako v CSku? No asi jo, hej, já fakt nevím. No má ten karambit. A jako druhý si může změnit identitu prostě, takže to je jakože nice. Za 5 emeraldů. Můj bože, ať už zabije. Oh můj bože, i s ninja man. Ale je celkem divný, že prostě jsme tady tři a zatím jakoby nemám, nebo že se nám nestalo, že jsme ani jeden z nás nebyl vrah. Helloši, ninja man jde na to. Ninja man jde na to! Ono dělá, že je friendly. Jo no. On dělá, že je friend. Get back or I will shoot you. No to můžeš tam dávat ty příkazy. Když dáš knížku, tak tam máš takový příkazy. Zabij ho! Je to máčo, zabij ho! Och mi bože, toto je napínavé. No. Ninja man! Oh, nice shoot. Dostal shootu to. Počkej, ten knife se možná může házet, nebo já nevím, hej, čím ho zabil ten týpek? Tou hou? On ji mohl vyhodit? Ten týpek byl hodně opět daleko. Já nevím, mě to předtím ukázalo taky nějakou střelu, když jsem klikl na hou. Lol. Hoši, já absolutně vůbec nemůžu skočit ten slap. Já nemůžu skočit, jo, počkej. Jo, to můžu, já nemůžu jak skočit. Jak to špánkile, jak to dáváš? No, já nevím. On prostě on má tam, flyhack. On tam skočí v pohodě. Easy flyhack, no, report. Jump. Ale ne, on už byl jak odjak živa dobrý v parkouru. Od té doby, co se známe, tak... No, prostě králík, no. Prostě králík, co tam skáče. Hop. Tamhle byl tam, tu jsem se taky nemohl dostat vždycky. Jako, nechci vám to říkat, ale chtěl bych být vrah. Já taky, hoši. Já si to chci zkusit. Chtěl bych se do toho vcítit. Já bych byl takový ninja. Dáme ještě tak 3 hry a uvidíme. Hop, ty vole,
Pak jde čit. Hmm, tak jsem zvědavý, co budu mít za zku, ať nejsem holka, plus. Jsem holka. Jsem blondětej. Já taky. Jsem blondětej a mám černý ty gumičky. Já jsem strašně sexy, hoši. A doufám, že nejste vrahové, prostě nějak potichu. Nějaký skinhead, nebo já nevím. Hej, nejste vrahové, doufám. Dobrý skinhead. Mám emerald! What? Já se tady všech bojím. Já mám taky superstra. Vy mi to nechcete říct, že jo? Vy jste vrahové. Já jsem toho vrah, jsem vrah, hoši. Ne, on není vrah, protože by to neříkal jen tak. Já jsem vrah. Ne, on není vrah, nevěř mu. Já tě zarazu do skříně. Ne, nebuď vrah, nebuď vrah, prosím. Jaký zombie unicorn, hej. Brý unicorn. Jaký máte skiny, popište. Já, co to je? Já jako... Já mám kámo nějakou ofinku a mám fialový oči a mám prostě jaký fialovej jsem. Barevný vlasy strašně. Jo, mám emerald. Cože máš bankyle, roztrhaný oči? Džíny. Jo, džíny. Tak hledám roztrhaný džíny a vidím tady nějakého fialovýho týpka. Barevný vlasy. Tady je Batman, jmenuje se Tommy. To mi paci. Jdu si pro emerald další. Ne! Zabil mě, jmenuje se Finding Alex. Dobrý Finding Alex. Já jsem u něj. Je oranžový, jmenuje se Finding Alex. Dávejte si na něj bacha, hoši. Já mám strach. Hele, emerald! Hledám roztrhaný džíny a nemůžu je najít. Dobrý roztrhaný džíny. Tady je holka, ty nejsi holka, ne Zidy? Já jsem byl fialovej takovej. Počkej, Bankyle, ty jsi holka? Ano. A máš roztrhaný džíny? Jo. A co máš na hlavě? Máš kitky? Barevný vlasy nějaký, já nevím. Jmenuješ se Krakra 8? Jo. Jseš to fakt ty? Jseš u země koule? To budu já. Za tebou je země koule, že jo? Jo. Hustý země koule do tvaru krychle. Ne! Jo, tak Bankyle byl popraven. Já ho mě sekl úplně nějak z dálky, ty jo. Jo, z dálky. Teďka ještě najít Zidyho. Z dálky. Já jsem ten vrah, ne idioti. Ty jsi ten vrah? Jo. Děláš si kozy? Tady říkám, že já jsem nějaká krakra. Parchant. Děláš si kozy, ty jsi fakt ten vrah. Wow, ne, mě zabil, what the fuck. Zasloužíš si to. Ty jsi zlej, Zidy. A já jsem říkal, že jsem vrah, hoši. Ty krás, to se nedalo vůbec uvěřit tomu. What the fuck. Hej, tak už si dáme asi poslední, no, aby to nebylo tak dlouhý. Ty krás, jsem dobrý. Ty krás, ty jsi parchant, bych celý. Prostě jak jí přišel zabít, nej. Ale já jsem neviděl, že jsi to ty, já jsem prostě řízl. A ještě já, pe. Ty jsi u země koule, krá, nej. A já tě... A ještě ne. Prej, jsem takový fialovej. A po každém jakoby zabití, mě to změnilo identitu. Ne, ono, ty to si musíš změnit sám tam. Já nevím, já jsem tě zabil. A pak jsem řízl prostě, ne? No. A z fialovýho jsem byl jen oranžovej. No to nevím, jako já když jsem to hrál, tak jsem musel za 5 emeraldů se proměnit. Já nevím kámo, já jsem se prostě změnil. Teleportlo mě to prostě do nějakého mrtvého těla. Lol. Tak to bylo nice, tyba mě baví být vrah. Ty ses usmál kámo, ty seš jasnej vrah. Neď Bankyle je jasnej vrah. Uvidíme no. Jasnej vrah. Bankyle ty Bankyle. Já se bojím uši. Tak ty seš jasnej. Ty krása. To je nějaká Bonnie. Ne, Bonnie, nech to, nejsi to ty. Hej Bonnie, Bonnie a Clyde. Jdi pryč Bonnie. Bonnie. Já tady vůbec nevidím ani jeden emerald. Já taky ne. Bojím se o svůj život, hoši. Já celkem také, hoši. Nějaký kytek. What the fuck? Huh? Yes, první emerald konečně. Ty vogo, hoši, mám strach ty. Tady týpek má hou, takže jsem bezpečí. Žádný emerald. Ten se mi líbí. Já mám jeden, kámo. Mám dva, jsem rád. Já mám strach jít nahoru, jseš protože... Jseš rád, aby ses mohl změnit identitu? Tam vlastně někdo blíží, tak...
Ten se mi vůbec nelíbí. Hele, tady jeden emerald, konečně. Banky, no, jak vypadáš? Popiš nám svůj skin. Já ani nevím. Skin vraha. Raider, jak vypadáš? Jo. Ne, to nebudu říkat, banky se mě najde. Ty voga, mám strach teď. Já taky, já se to potuluju. Kašlu na to. Bangle taky opatrný. Já se toho nebojím. Jo, já jsem šel prostě do sklepení. Ne. Fuh. Já tu bloudím, já to prostě bloudím a chodím furt tou samou cestou. Já jsem ve sklepení prostě, jako troll. Troll. Drž se ode mě dál. Hochu. Hochu. Vrát! Zde jsi mrtvej? Jo. Nezabil tě banky, on nějak potichu. Ty banky mě... Proč ne? Ej, on je fakt, on je určitě... Jo, to je 100%. Kámo... Mě pe řízl prostě. Jsi se na tom stejném místě se spawnul emerald. Rider, já nevím, jak se jmenuješ, aby se na to bych podíval, ale nevím, jak se jmenuješ. Tak když tě zabije, tak to máš vidět, že jo? Se podívej. No ale jakoby já furt nevidím tvé jakoby pravý jméno, já prostě vidím taky ty fejkový. Já vím, ale jeho jméno, když tě zabil, tak ty se prostě, tak ty jsi taková lítací dušička, že jo, vidíš jeho nick. Ale jakoby on má jaký jiný, všichni máme jiný na hlavou. No to jo, ale jeho nick si měl vidět, ne? No, on wafle. Dobrá wafle. Ale tvůj nick nevidím, ne? Wafle z Woof, jo? Jo. A nebo to je Rider a prostě tady fejkuje. Ne, ne, ne. Taky... Já si zabiju spoluhráč nějakýho. Taky fikaný nápadnej. To jo, kapa. Já tu bloudím a chci najít emeraldy a prostě nemůžu najít. Jo, jeden týpek zabil svýho už. No, to jsem byl já. Rider, tak řekni mi, kolik máš emeraldů? Dva. Jo, jo, já vím, kde seš. Je, Rider, máš dobrý skinny, co seš ty. Jsi to ty, že jo? No, jsem tady s dvoma týpkama. Jo, jsi to ty. Kámo, nemůže jít emerald prostě. Bacha, bacha. Okej, Raidre. Jo, on po tebe vystřelil, kámo. Tady ten hood po tebe vystřelil, on netrefil tě. Už dvakrát tě netrefil. Co mi stříliš, BTF? Jo, to je Raider. Ty jsi po mě vystřelil? Ale, ne, to jsem nebyl já jsem tohle. A tady ten furt střílí, tady ten bogu je hud. Kámo, ale potřebuji nějakou zbraň, nemáš emeraldy. On prostě Raidera... Oh, hoši! Bacha, jo, on se přejmenoval. On má jednou identitu. Drž se u mě, Bankile. Dobrý, hoši, on... Fikanej skin? Hoši, on je vevnitř, je dobrý, on běhá furt nahoře, prostě jak blázen. Já potřebuji emerald, tak... Oh, tady mrtvolha! Hoši, už je dolů. To ne, jsem zabil, no. Tak si přiznal, ještě toho jsem zabil. Je to hoši, tak stále. Tebu. On furt chodí, on chodí nahoře jenom jak blázen. No my jsme nahoře někde. Jo, tady nic nemám za to. Ale on je jakoby chodil vevnitř. Ušel dolů, ušel úplně dolů, ušel na těch květináčích. Tady se nedá jít, já nemůžu nic skočit, jo můžu. Okej, okay, běhá po květináčích, je jakoby ve prostřed. Tak ne, on jde zas nahoru prostě. On to sešel nahoru jednomu schodama a druhý. Já ho viděl, ale já potřebuji emeraldy. Jde zpátky, hoši, jde zpátky. On vás vyhlíží z okna. A za ním někdo běží, on ho zabije. Yes! Jo, oh, nice. Oh, super, ty krávo, já jsem teďka úplně strašně usmul na emeraldy, já jsem našel dva emeraldy prostě. Ty krásu. OK, tak jo. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě zanechte like, podívejte se na Bankylovo kanál, který máte v popisku, můžete nám dát odběr, pokud jste tady nový, podívejte se na náš Facebook a kupte si tričko a náramek, easy. Tak jo. Já jsem to chtěl dodat. Mějte se krásně a čus. Čus. Čau.